Ahoj lidi, zdravím vás Kryzak a Ziggy. Ahoj. A vítáme vás u předposledního dílu z naší série Skyblock. A hned na začátek máme pro vás otázečku. Co máme natáčet jako další? Jelikož tato série byla hodně úspěšná a byla hodně sledovaná, tak nás zajímá, co vy, jako fanoušci, byste chtěli od nás, aby jsme natáčeli. Takže to je první věc. Druhá věc je, že se Ziggym tohleto videjko vyjde. Nevíš kolika to je jeden, abych řekl, že je dneska druhýho, že jo? Takže vyjde druhýho. No a my se jdeme podívat do Monster Trapky, jenom vidíte, že tady proběhly změny jako třeba jezero, který jsme dostavili v offscreenu, aby jsme s tím už moc nezdržovali, protože přece jenom ta série zase nechceme, aby jí byla na 40 dílů. Pro tohle jezero bychom určitě jeden díl nestavili, veď Ziggy, to padání dolů s těma filama, to bylo celkem krutý. Ale já myslím, že by se měli spawnovat, tak já doufám, že dole nějaký dropy budou. No to jo. Ty brdo, co tam bude mít? Au. Ještě jeden, šup. Taky tam byl nějaký sestřelit za letu snad nějakýho moba. Ale tak to se Ziggem asi dělat nebudeme, protože známe své schopnosti. Jo, super. Ne, neboh, ale někam nám sem spadl zombík. Tak. A jinak sem doděláme cestu a to bude asi kompletně všechno. Jo, super Ziggy, super, ty děláš ty lampy. A dnešním dnem... Někdo píše, super. No. Co? Ta lampa, já tam nevím, no, já si tam nějaký byl. No, teď jo, v pohodě. A teďko přesně ten moment, kdy my postavíme druhou postel a tím budeme mít splněný úkol. Já vím, že jsem tam A uděláš prut, už uděláš pruty. To uděláme potom. A tímhletým momentem se vám chci omluvit za to, že jsme nedávali ty části... No, co jsem dodal? Escape, to jsem nechtěl. Co ti spadlo? Vykoplo mě to. Už zase. A tím, teď nevím, co jsem chtěl říct. Jo, že se omlouvám, že jsme neříkali, nebo nepsali pod videjka ty úkoly. Mně to přišlo jako nezbytečný, ale takový, jakože to nebylo tak, jako bylo to určitě podstatný, ale ne zase tak tolik. My jsme to spíš hráli jen tak jako pro radost. Ty úkoly jsem vám tam teď hodil pod videjko jen, aby, jo, já jsem si ještě neuklidil gunpowder. Abyste viděli, jako co jsme udělali. Máme třeba mob trapka, tam je tuším, je tam postav cobblestone generátor, nekonečný zdroj vody, vysází stromy, postav portál do nedru, udělej si postel. Prostě ty hlavní věci už máme hotové. No, udělej si jezero. Třeba tu postel my už bychom jako úkol splněný uměli, ale my chceme udělat, že jo. To udělej dýňovou farmu, tu jsme měli tady teda, to jsme se Ziggym rozbořili. No já teď vidím... Děti máme přesunutou tamhle. No jasně no, ale tam není tak efektivní, ale to už je jedno. Já myslím, že je to jedno. Nebo nám je to za Ziggym aspoň celkem jedno. Jo. A Ziggy, ty jsi čornul nějaký dřevo, že jo? Jo, všechno. No, já jsem si říkal, protože ty jdu teď designovat tu cestu, že jo? Takže já budu dodělávat tu plochu na toho Na co? na toho sněhuláka. Jo, to je ještě taky nevím, jestli je to úkol, ale my si určitě chceme udělat sněhuláka a završíme tenhle ten díl nějakým, řekněme, koulováním. Uděláme to asi tak, že prostříháme nějak, jakože budeme v té trapce, uvidíte, jak to vypadá zevnitř, potom vám to ukážeme úplně ze zhora, a potom zase ze spoda, jak ten ostrov třeba vypadá a takhle, aby to bylo takový zajímavější. Co jsi říkal? Jo, Ne! Neschazot mě. Nic, schazují mě dolů, jinak v pohodě. Mám 3 jábka. Jak mám přežít? Ty bylo to těsný. Pojď sem, pojď ke mně, pavoučku, pojď.
tříďáku. 1, 2 hápka. Ryzák. No. No. Tady tu lampu takhle udělám dvojitou. Jo, ale ten glowstone moc není, ono ho zase tolik není, jo. Sice v tom nedru ještě nějaký je, ale jinak třeba farma na pigmeny a takhle, to já nevím. Ale ještě sebe mám asi 7. No tak, Ne, 4. no tak hlavně s tím nic neudějí. A já bych možná chtěl, aby si ty lampy udělal i tady. Kde? Tady u nás. Jinak, jelikož je tohleto předposlední díl, tak už opravdu dáváme divákům, co sledují, na výběr, co chcete, aby jsme natáčeli jako další. Já budu ve svý single player let's play, řekněme, pořadu, sérii, pokračovat pořád, o to se nebojte. Ale ze Zigim, jelikož, nevím, Ziggy asi sám točit nebude kvůli internetu, tak... A okolí To chybí nám jeden ten prášek glowstoneový. No já jsem v nedru už to jako udělal takovým stylem, že tam už je to, že se tam může spawnout už i pigman. Tak na něj pozor, prosím tě, abys do něj omylem netřískl. Jinak jo, spawnul se tam pigman, takhle to řeknem. Jo, řeknu to takhle, máme ten, to zlatý, takový to, co z nich padá, ty golden nuggets, nebo co to je. Tak, a teď mě to asi zabije, co? Jo. Chcípám. Můžu si přijít jeden glowstone? Z nedru? A nebo ne? Jako nevím, no. A asi jo. A Ziggy, pojď sem vrátit to dřevo. A Jsem dělo. se vrátil, už ne, už je to zbytné. A to dřevo bys mohl vrátit, jako jo. A, budu sám. Pojď mi hlavně do mě nepráskej, fakt já mám půl srdíčka. Teď se mi mírně lagnul, ale dobře. Já mám stonebrick, to je v pohodě. Ziggy, myslím, že ti za chvíli spadne internet, nebo něco takového, protože se Proč? strašně se mi laguješ. Ty mě tak... A tak, hele, vem ještě nějaký břízový dřevo, půl hápka a... Nice, se dělej, blbče. Tak. Obral jsem slyšel zase asi pavouka. No, to nevypadá vůbec špatně, se mi zdá, jako. Na to, teda řekněme, jak to vypadalo, tak to vypadá teďko celkem slušně. Já nám to předkopám a... Asi bychom možná ze Zigim začali s Palm Bomb Caves, nebo nějakou super hosté. Ten Skype se tak strašně laguje, že já ti fakt vůbec nerozumím. Kryzáku můžu jít dolů pro ty věci. Jo, v pohodě, teď už jo. Viděl jsi to už, kolik jich tam je? No ještě ne, proč? Ty kráso. Ty krása, to bylo těsný. Dobře, my máme zase poslední... Ty kráso, já u sebe mám asi 20 kostí. 20 želného prachu. Uděláme TNTčka. Jo, to bychom... Uděláme sněhový koule a potom uděláme TNTčka. Ale my teď máme poslední řádově minutku. Takže to tady takhle hezky dodesignujeme a... Já bych řekl, že pro tuhle sérii máme fakt splněno, protože... Série... Jakož, nevím, tvrdím to teda já, nevím jestli Ziggy, ale tahle série je jako multiplayer let's play celkem sledovaná, za což jsme moc rádi. A vidíte, uhlí, tohleto, a teď jsem něco chtěl, a nevím co. Ziggy, to dřevo. Jo, počkej. Ne, počkej, Já ne, si tady... ne, dobrý, nic jsem neřekl. Jinak nechám tu už i tyhle ty stromy, ať když vám dám tu savenutou mapu, tak abyste to měli nějak jakože něco takhle jako málo, prostě nějaký nástroj budete mít určitě v truhlách. Ale tak, no takhle to tu nech, hlavně to spíš uděj tady, ale to je pro tenhle ten díl asi všechno. My vám děkujeme ze Zigem za shlídnutí, Zig ještě to dostav a ukončíme to. Takže napište nám určitě svůj názor do komentáře, co bychom měli naznačit. To vypadá fakt pěkně. Nech to. Dobrý. A u dalšího, posledního dílu se budeme těšit. Tak, ahoj. Ahoj.